dobrodružství Luckyho Luka. Ten člověk v bílém klobouku sám jezdí pouští a štěstí ho nikdy neopouští. Má svého koně a svou pistoli a věřte mi nebo ne, i mouchu v letu klidně zastřelí. Jeho kůň je jeho rodina. Náš další příběh právě začíná. Je to kovboj a je osamělý. Každý ho na západě zná. Hlavně, když Daltonovi chytit má. Každý ho na západě zná. Nešťastná láska. To je kmen zpátečníků. Dělají vše pospátku. Čím víc s nimi chceme uzavřít mír, tím víc se snaží válčit. Ty by měl potkat hloupý Rintin. Do útoku! Teď už můžete klidně vylézt. Kdo se vás prosil, abyste strkal nos do našich věcí? Ale odpustíte, mladá dámo, vypadalo to, že jste v nebezpečí. Dali jsme jim větší nářez, než by dostali skřídkové krupobytím, ale přesto děkujeme, švarný jinochu. Žádný strach, máme za sebou horší věci, Angličany. Můžu vám pomoct? Jo. Udělej kafe. Míříte do Kalifornie? Ano, za svými snoubenci, bratry O'Gradyovými. Určitě jste o nich už slyšel. Ne, bohužel ne. V Dublinu je znají všichni. Ale nejdřív musíme spravit kolo odvozu. Nezávislov není daleko, zrovna tam jedu. Mohu vás doprovodit. Musím vás varovat, v tomhle městě je spousta zlatokopů, kteří ženy už dlouho neviděli. Neříkej nám ženy, jsme přece mladá děvčata. Nemyslíš, že je pohledný, Kony? Molly, dovol, ať ti připomenu, že jsi zasnoubená. Hele, kamarádi, to jsou ženčky. To je doba, skoro jsem zapomněl, že nemají vousy. No tak nevšímej si jich, Molly. Hej, Frisky! No tak, zastav, konečně jsme tady. Chcete pomoct, madame? Pomůžu vám. Já. K vašim službám, dámy. Hej, pryč ti svoje špinavý pracky. Cože, já ti ukážu špinavý pracky. A je to, toho jsem se bál. Vy lidé jste tak předvídatelní. A proto jsou dívky tak přelétavé? Najdu vám někoho na opravu kola. My jsme rozhodně schopné se o své věci postarat sami. Zvlášť ve městě, kde se s pomocí všichni předhánějí. Pomůžu vám opravit kola, madam. Pomůžu vám. Chtěl bych pokoj. Se štěnicema nebo bez? Se štěnicema je to o dolar dražší. Bez štěnic, ale s vlastní vanou. Používáme sud na vodu tam venku, ale můžu vám k němu přinést ručník a mejdlo. Za dolarový příplatek, jasně. Mohli byste si pospíšit? Už takhle máme zpoždění. Náprava je ohnutá, madam. Bude to trvat celý den. Asi to zůstanete do večera. Co kdybychom si uspořádali malou oslavu? A? Oslavu u Kony? Prosím, už je to tak strašně dlouho. Dobrá, proč ne? Hurá! Yeah!
Počkej, až budeš na řadě, kámo. Jde na fronty. Tak to by stačilo, teď ses já. Nenaučila tě máma, jak se máš chovat? To jsou ale ženský čošuo. To teda jsou, Barney, to jsou. Ale nezapomeň, že jsi zasnoubená, Molly. O, Connie, pojďme se jen trošku pobavit. Už jsou tady. Sakr vle, Alabamo, tady se lidi doslova předhánějí po hostinnosti. Nestává se často, že by nás vítali kytkama? Víš, co si myslím, Alabamo? Že nečekali zrovna nás. Můžu si s vámi zatračit, zlásná dáma. A vy netančíte? Nechci těm křupanům kazit radost. Na to bude ještě dost příležitostí. Vy se ani neprete, pánové? Já moc ne. Někdy prostě člověk nemá náladu, to je všechno. Nikoho tu neznáme. Neměli jsme ještě čas prolovit led. To jste udělala vy? Jo. Takhle to vypadalo, když se Pat O'Show kde si probudil. A čtili se Flanaganovi dvojčata. Tomu se říká pořádně horké hlavy. Barney, to je láska na první ránu. Aha, nejlepší oslava za poslední roky. To jo, ale už je dost pozdě. Brzy ráno odjíždíme. Vezmi si mě, dám ti všechny zlaté nugety, které mám. Ne, mě, já jich mám víc než on. Moje nugety jsou takhle velké, všechny budou tvoje. Já okrádám všechny tyhle chlapy, jsem bohatší než oni. Vezmi mě! Dám ti celý svůj pozor. Já přidám tátovi stříbrný hodinky. Já nemám nic, ale všechno to bude tvoje. Jsme polichoceny, ale není to možné. Jsme obě zasnoubené. No a co? Já jsem byl zasnouben 11krát. Ale vy také nejste z Irska. Co nám zabrání, abychom si vás nevzali a neužili si s váma? Já. Nevadilo by vám, kdybyste mi řekl, proč se do toho pletete? Connie, měli bysme jít. No, to je smutný. Jane, François, myslíš na to teď, co já? Jo, dal bych si ještě jeden drink. Měli jste klidnou noc, dámy? Jo. Až na ty dva trouby, který se snažili dostat do vozu, naše pánev si zařádila. Máte v úmyslu vydat se teď cestou přes skalnaté hory? A co je ti do toho? Cesta je zablokovaná sesuvem půdy. Mohl bych vám pomoci najít cestu, kudy vůz projede bezpečně. My se pár kamínků nebojíme. Je, chlapče, je mi těch děvčat líto. Na druhou stranu nejspíš dostanou to, co si zaslouží. Použij ten sirup, Molly. Nachytání much je rozhodně lepší než ocet. Ty vezmeš koně a já se postarám o ty holky. No jasně. Toho studuje ale na takový hemis škoda. Ne,
Nezdá se ti, že je to trapná situace? Budeme muset vláchat ty rozpustilé symetriky do pasti. Musí to být nástraha, které ženské pohlaví neodolá. Nech mě přemýšlet. Co obchod s botama? Zatracená práce? K bratřím O'Gradyovým do Kalifornie už nám zbývaly maximálně 2 dny cesty. Představ si ten jejich výraz, až se objevíme. Vždyť si myslí, že jsme pořád v Dublinu. Mohli bychom zkusit zaútočit na jejich mateřské city. Budu plakat jako malé dítě. To je přivede. Sakr, ble, ty jsi ale chytrý, Alabamo. Že jsi ani netušil, co dokážu. To ne, ale předpokládal jsem, že budeš křičet jako lidský dítě. Alabamo, já ti to říkal. Tohle nedělá normální dítě, ale velký naštvaný medvěd. Zkusíme vytáhnout vůz nahoru na útes. Ale potřebujeme pomoc. Sami to nedokážem. Slyšela jsi to? Zní to jako pláč. Jaké štěstí, dva páry rukou nám spadly z nebes. To je od vás milé, že jste se tu objevili. To je irské štěstí. Tohle není žádné štěstí. Chcete střílit na bezbrané ženy? Vždycky jsem byl pro rovnost mezi pohlavími. Tady se to musí někde dát přejít. Když jsme se dohodli, že pro tebe budu pracovat, tak jsem jasně řekl, že nebudu lézt po horách. Já vím. No, páni. Neukradli nic, kromě těch 2 milých slečen. A co jejich koně, ty se snad vypařili? Stopy vedou do Nezávislova. Vím, na co teď myslíš, koníku, že se řítíme rovnou pod další smršť nadávek od koní do Nauhové. Radši bych vylezl na Mount Everest a tvářil se pak jako veselý kůň. Pánové, začneme s dražbou této děžné krásky v zeleném. Nic jako takováhle rusovláska nespestří člověku tak krásně život. A tahle dívka je nevinnější než ptáček v ráji a věrnější než jsou želvy. Nenechte se zahanbit, je milá jako jehně. A Alabama zná tyhle dámy dobře. Jako jehně? Jestli si někdo myslí, že si může koupit do Nahuovy, tak to potom bude stažený z kůže, vysušený a rozkrcený a pověšený jako slanina do udírny. A koní vždycky splní, co řekne. Ta má ale pěknou vyřídělku, co? Ale jak jinak by ubohá mladá dívka přežila v téhle nehostinné pustině? Může být někomu perfektní ženou. A nebo možná ještě lepší vdovou? Pánové, nerad bych viděl, jak promarníte tuhle skvělou šanci. Vyvolávací cena je 1 váček nugetů. Tam 2 váčky nugetů. 2 váčky nugetů od toho pána ve žlutém. Já dám 2 váčky nugetů. A zjistím už na tou protézu. 3 váčky nugetů a poukázka na bydlení zdarma v tomhle domě. 4 váčky. 5 váčků. 6 ocelových koulí. To on bude střílet? A co je tu za problém, cizinče? Nemůžeme se snad trochu pobavit? Ah, on je prostě úžasný. Pánové, kdo si chce ještě zaraškovat z Dona Huovic s holkama? Říká se, že výstřely svatbě nikdy moc neprospívají. Tohle bychom klidně zvládli sami i bez vaší pomoci. Conny, to už by stačilo. Zachránil nás už 3x. Navíc potřebujeme, aby nám pomohl s naším vozem. Vy jste chtěli vyzvednout svůj vůz až nahoru na ten útes? Ale no tak, jsem si docela jistá, že pod tímhle hubeným mužným zjevem máte pořádné svaly z ocele. Chce to ještě nejméně 2 muže. Musíte nás pochopit, totiž v našem nešťastném dětství jsme trpěli nedostatkem pozornosti. Pohněte s sebou, opřete se do toho, nechtějte, abych se do toho vložila já. A já myslím, že když se stanu banditou, tak se přitom vyhnu práci. Ještě malý kousek a všechny naše problémy už budou za náma. Oh.
jste řekla. Co se jim stalo? Nic, pláčem se zpátečníci vysmívají. Moje máma mi vždycky říkala, abych se na to radši vykašlal. Tak vidíš, koníku, neříkal jsem, že se tady dá někudy projít? Jako vždycky, nejlepší způsob, jak najít cestu, je zeptat se kolem jdoucích. Koní, náš vůz, naše zásoby, naše oblečení a ten svetr, co jsem upletla pro Mikea O'Gradyho, všechno je navždy ztraceno. Molly, když nedokážeš věci zvrátit, tak je vyměň. Dostaneme, tak vám slavnostně slibuju, že se k vám až do konce svého života budu chovat slušně. Špatný den, skromná tasemnice náčelníku nejnahnilejších a nejšpinavějších červů. Špatný den i tobě, mokrá nespokojená slepice. Udělal jsi s nějaké přátelé, nebo je tomu naopak? Špatně, hloupý náčelníku. Stali se z nás rychle přátelé, když jsme je nechytili v našich lovištích. Já vím, jak se z tohohle dostaneme. Pojď se mnou, Žane Francova. Velký náčelníku, přicházíme v přátelství. Má pravdu, v přátelství. Jsme nepřátelé vašich nepřátel, proto jsme vaši přátelé. Co se těm bláznům stalo? Ty seš blázen, Alabamo. Nevidíš, že dělají všechno v obráceně? Život přátelům! Když krmí jenom svoje psy, tak proč nám tedy dávali ty mísy? Nevím, ale jsme-li jejich nepřátelé, jsme vlastně přátelé, takže uvidíme. Oni dávají maso svým psům a kosti svým hostům? Jsou tu i nějaké chrupavky. A co pak se dá tohleto jíst? Raději to zkusme. Naštvalo by je, kdybychom nejedli. Je to asi místní specialita. No, jestli na tom závisí můj život? Pozor, nesedejte si. Je to kmen zpátečníků, slušně vychovaný host jí ve stoje. Měli by nechat své koně, aby jezdili na nich. Náčelníku, skromná tasemnice, nemohly by naše dvě strany nepodepsat válečnou smlouvu? Když budou bledé tváře souhlasit s válkou s kmenem zpátečníku, pak já budu mít srdce plné žalu. Zeptejte se ho, když dělají všechno pospátku, tak proč nejsou jejich ženy válečnice? A proč se naopak jejich válečníci nestarají o kuchyň a také o děti? V tomhle bude zakopaný pes. Ona se mýlí. Ne, má pravdu. Špatně. Správně. Musím uznat, že máte nadání dostat se z pořádné šlamastiky. Hej, přece nás tu necháte. Jsme sice banditi, ale máme i světlý chvilky. Připomeň mi, ať zatelegrafuju do Washingtonu, že chtějí-li mír s kmenem zpátečníků, musí jim vyhlásit válku. Kalifornie. Tak, konečně jsme tady, drahá Molly. Mikeu
Koní, nemůžu tomu uvěřit. Žádné, François, v Kalifornii dostávají všichni druhou šanci. Překvapení! Co se děje? Nejste nadšení, že nás vidíte? To vypadáme tak hrozně. No totiž my... Překročili jsme oceán, projeli jsme pouští, přerezli hory, utekli jsme indiánům a zlatokopům, abychom se sem dostali a tohle je jediné, co od vás teď uslyšíme? No, my totiž... Ne... No, víte, jak bych to řekl? A to nechtěli oni manželským sexu ani slyšet. Co teď budete dělat? Jsme tady a tady zůstaneme. Najdeme si manžely a usadíme se. To je skvělé, drahoušku. Ne, obávám se, že jsem známý jako osamělý kovboj. Oh. Molly, a co si myslíš o tamhle těch dvou? Hodili by se k nám dokonce i výškou. Ne, já nejsem na svatbu připravený. Já taky ne. Do, souhlasíš se mnou, Molly? Souhlasím s tebou, Koní. Už to chápu s těma zpátečníkama. Ten, kdo nežije se svou pistolí, umírá pod válečkem na nudle. Tak jedeme, kovboji. I'm a bold lonesome cowboy. Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2004. Dobrodružství Luckyho Luka. Ten člověk v bílém klobouku sám jezdí pouští a štěstí ho nikdy neopouští. Má svého koně a svou pistoli a věřte mi nebo ne, i mouku v letu klidně zastřelí. Jeho kůň je jeho rodina. Náš další příběh právě začíná. Je to kovboj a je osamělý. Každý ho na západě zná. Hlavně, když Daltonovi chytit má. Každý ho na západě zná. Duchové a dudy. Tohle vypadá stylově. Koníku, myslím, že mám žízeň. Barmane, dám si limonádu, ale rychle. Nevyčítám ti tvůj úsměv, cizinče, není nic horšího než chlap v sukni, kromě tří chlapů v sukních. Ty se mi směješ, kovboji? Ne, samozřejmě, já jen... Není nic lepšího než dobrá rvačka. A teďka jsme ty a já důvěrný přátelé, kovbojku. A, dobře, ale nepřežiň to s tou důvěrností. Pověz mi, kde se ženu pokoj na tuhle noc. Nechci ani slyšet, že bys zůstal v tomhle zapadákově. Vememe tě na hrad. Na hrad?
Buď pozdraven a vítán na McCloudově panství. Jsem Pumperdink McCloud a jsem zde na hradě Zemanem. Já jsem Lucky Luke. A co je to Zeman? Zeman je skotský výraz pro majitele. Nechceme totiž vypadat jako banda Buranů z Anglie, příteli. Máte opravdu krásný hrad. Jak to, že jsem o něm neslyšel? No, to bude asi proto, že tu stojíte prve měsíc. Ve chvíli, kdy jsem přišel na divoký západ, napadlo mě, tohle místo mi připomíná naše pusté Skotsko. Je to tak zelené? Ne, nemá to nic společného s barvami. Víš, je to něco ve vzduchu. Tohle místo voní jako Skotsko. Tak jsem se rozhodl přestěhovat a protože jsem Zeman, vzal jsem sebou celou rodinu McCloudů. A přestěhoval jsem nejen rodinu, ale i celý hrad. Kámen po kameni. Tak jeste, náš krvavý puding vám zachutná. To je sestřenice Melbrook, vaří nám všechna ta jídla. Její speciality jsou jako z jiného světa a taky dělá nejlepší mozečky. Ale řekni mi, proč se všichni tvoji muži poprali v O-City? My McCloudové nemáme nic proti našim irským sousedům. Jsou horkokrevní jako my. Ale když někdo napadne Funkuse mého horala, tak si může být jistý, že budou lítat pěsti. Jakmile se někdo v salonu začne smát moji sukni, musím bránit čest rodu. Ale já jsem se nesmál. Jasně, tohle říkají všichni. Ale já věřím panu Omigošovi, tomu člověku s buřinkou. Vždycky mi řekne, když se někdo směje. To jestli ten krvavý puding? Ušlehala jsem pro vás želatinový dezert. Koukněte. Omluví to mě na chvíli. Takže dobrou noc, Lucky Luku. Dobrou, pane. Jo, a nebojte se, když v noci uslyšíte podivný chřestění řetězů, to je Zeman Pompus Strašlivý. Je to dávný rodinný duch. Nemohl jsem ho jenom tak nechat ve Skotsku. Lucky Luke je moc pěkný. Škoda, že tančí jako ovce. Honem, dělejte! Vy jste nás navlík do těch sukní, šéfe, tak se nesmějte. No jo, porad, ale je vám teda jasný, vy pitomci, co máte dělat? Jasně, šéfe! Tak hurá do toho! Dejte bacha, jestli to popletete, nevrátím vám kalhoty. Je mi hrozná zima na nohy. Hlavně ty zbraně. Oni se stej! Jo! Připravte vepřové bomby! Když na ty Indiány vylejme čaj, tak to bude šetrnější. Připravit! Pozor! Bum! Místní kmen byl vždycky mírumilovný. Proč zaútočili? Nemám tušení. Nikdy jsme neměli problémy s indiánskou rodinou až do dnešního rána. Myslím, že se na to podívám. Doufám, že to tady uklidí. Řekni mi, náčelníku Černý mraku, co se stalo? Bledé tváře nás napadly během noci, teď zažívá náš kmen těžké chvíle. Ty se nám směješ, Lucky Luku? To nikdy. Bojovníci jsou znepokojeni v noci, když spali a vál chladný větřík. Muži v sukních srovnali náš tábor se zemí a naše ranní pomsta byla katastrofa. Muži v sukních? Čtyři z nich, oblečení jako ženy a řádili jako vsteklí kojotí, bezdůvodně napadli ves. Aha. Nemohli to být McCloudovi muži, celý večer slavili. Bojovníci se budou cvičit a pak znovu napadnou velké kamenné týpí. Bledé tváře v ženských šatech zaplatí. A za tuhle vázu taky.
Tyhle stopy vedou do Ousity. Najdu rychle ty, co vás přepadly. Kdybys dokázal najít návod na stavbu TP, bylo by to od tebe tak milé. Vstávat a rychle. Neviděl jste naše kalhoty? Ne, vstaňte. Asi se kvůli tý sukni nastyt. Šerife, tihle čtyři se převlékli za McLeodovy muže a přepadli Indiány. Černý mrak se chce vydat na válečnou stezku. Dejte je do chládku. Ne, do chládku nás nedávejte. Co se stalo mezi McLeodem a Černým mrakem? Je to nepřehledné. Tak se to snažte zpřehlednit a zjistit, co se stalo. Ale chlapče, proč jako? Nesnáším Indiány. Ano, nesnáším. Nesnáším. Já taky. No, to je odpověď. Zdravím vás, pane Oumigoši, rád vás znovu vidím. Šerife Oustáre, slyšel jsem, že se moji chlapci dostali do potíží. Zaplatím, aby nemuseli do vězení. Co takhle čtvrták za všechny? Odečteme to z vaší půjčky příští týden. Pojďte, přátelé, najdeme vaše kalhoty. Počkat, Oumigoši, chci vědět, proč... Nebavím se s lidmi, kteří mají rádi sukně. Aha. Hele. Promiňte, ale nebavím se s lidmi, kteří... Budete se mnou mluvit. Co tady všichni máte proti McLeodovým? Kvůli oblečení, co nosej. Kdykoliv vidíme ty jejich sukně, začneme se smát a strne se bitka. Tak přestaňte. Zkoušeli jsme to, ale pan Oumigoš je všímavý. Dokáže poznat, že se lidi smějou, i když se nesmějou. Ať Oumigoš zmlkne. Ale to nejde. Patří mu celé město. Tenhle salon, banka i vězení. Všechno, co máme v Ousity, patří jemu. Tak vidíš, Černý mraku, útočníci opravdu nebyli McLeodovi muži. Byli ti jezdci potrestáni, byli sfackováni a nakopáni a vyhnáni? Ne, ale jeden z nich chytil rýmu. Rýma nestačí. Velký duch se zlobí a touží po zlé odvetě. Černý mrak povede přímý útok na kamenné týpy, aby obnovil čest kmene. Ale nejdřív naučí bojovníky házet kopím špičatým koncem dopředu. Indiáni chtějí válku, ale vy to nesmíte dovolit. Prostě odmítnete bojovat. Promiň, ale horalská čest velí, že když nepřátelé zaútočí, tak je nesmírně neslušné udělat něco jiného, než je všechny pobít. Tahle země žije v míru, Pamprdinku. Nesmíte je vyprovokovat, aby... Byl by se radši, kdybych vyprovokoval strašnou zlobu Pompuse Strašlivého. Náš rodinný duch má dobré způsoby velmi rád. Nevím, koho sledovat dřív, ty hlupáky v Ousity, indiánskou vesnici anebo hrad. To chce klid a vzít si sukně. Aj, aj. Náčelníku Černý mraku, já jsem velký duch. Po ponižující porážce tvých bojovníků dnešního rána jsem velmi, velmi, velmi rozčilený. O, velký ctěný duchu, Černý mrak se omlouvá za vedení kmene takových zbabělých pitomců. Já nechci omluvy, já chci činy. Zítra zaútočí tví bojovníci na muže v sukních v závěrečném boji. Ale nezaútočí. Přál bych si, abych věděl, jak postavit lepší týpí. To byl parádní trik.
strašlivého. Mohli jste dnes Indiány porazit, Pumprdinku, ale oni se zítra vrátí a vaše krev bude prolitá. Ale jak mám povzbudit lidi ze svého rodu? Ticho, ty zaslepený blázne, nesmíš zradit čest McCloudova rodu tím, že uzavřeš s Indiány mír. Musíš bojovat do konce, jinak tě varuji, budu tě strašit po zbytek života. Nestraš mě, pompusy, slibuju, že budeme bojovat až do konce. Z těchto řečí se mi dělá úplně na nic, pánové. Jak se opovažuješ? Ať je to kdokoliv, zná moc dobře tenhle ten hrad. Jistě, že zná. Pompus obýval tohle místo po 350 let. A je nepříjemný jako vždycky. No pro pána Jána, Lucky Luke si poranil svůj nos. Dám mu na něj horčitový zábal. Ne, to je dobrý. Horalové, Zeman Pompus nám nařídil bojovat až do konce. Buď ti Indiány porazíme, nebo zemřeme. Chceš tomu něco dodat, kovboji? Jo, přestaňte mluvit o bojování a umírání, protože nikdo nezemře. Skutečně? Už mám dost tvých způsobů. Nemáš rád naše jídlo, střílel si do našeho stropu a teď nám říkáš, abychom neuposlechli příkazy Zemana Pompuse. No, protože Pompus je falešný. Cože? Pozor na pusu, Lucky Luke, až doteď jsem tě bral jako svého přítele, ale jestli budeš pokračovat, dobré způsoby mi dovolují, abych tě zabil. Zavolej mi svého dudáka, ano? Takže to bude hudební vražda? O, tak to je pěkné. K žádné vraždě tady nedojde, Fongasi. Já chci jenom probudit toho falešného ducha. A co mám zahrát, pane? Cokoliv, jen to musí být nahlas. Někdo tahá kočku za ocas? Pojďte stíka! Přestaň s tím rámusem! Hoří? Ten rámus, to je příšerné, do nebe volající, to je skocké. Rušení klidu, nepovolený vstup, přepadení, za tohle mi zaplatíte. Co to děláte? To je vloupání. Šerife, šerife. Šetři dech, Migoši, tentokrát se z téhle šlamastiky nevyhraneš. Ale, to patří tobě. Možná. Ostatně nic vám do toho není. Ale do čeho mi něco je, že Indiáni chtějí za Úsvitu přepadnout McCloudovo panství a my je můžeme zastavit. Jdeme. A kam? Na hrad. Nikdy. Nebavím se s mužicou. To ale budeš muset, protože je tu spoustu věcí k vysvětlení. Luku, co se děje? Tenhle muž po mě střílel. Dobře, vyřídím si to s ním potom a... Zapomeňte na něj, vyřídím to sám. Na ducha je docela těžký. Zahraj nám do kroku. Ne, přestaň hrát, nesnáším ten zvuk. Muži v sukních jsou velcí podvodníci, když bojují, nepoužívají normální zbraně, jsme zmateni. Proč jste se neřídili podle mé rady a nezachovali mír? Protože velký duch poručil, abychom zautočili, ale muži v sukních nebojují fér, používají na nás lepkavou omáčku a horkou tekutinu. Velký duch se zlobí. Nemusíš z něj mít už strach, náčelníku, pojď se mnou, vyřešíme to. Otevřete, to jsem já. Tady je váš rodinný duch, Pumprdinku, a osobně. Není nic směšnějšího, než když chlap nosí čepici na spaní. Počkat, tu tvář znám. Ne. Ale vždyť tohle není žádný rodinný duch, ale člen naší rodiny. Bratranec Penninglock. Ano, to je Penninglock McCloud. Ano, už tomu rozumím. Ten divný závan z kocka, který může za to, že jsem tady, to jsi byl ty, co jsem cítil Penninglocku, že jo? O čem to tu mluvíš? No, to je stará rodinná historie. Když jsme byli mladí, Penninglock byl přesnou kopií obrazu Zemana Pompuse. Ale tou pořád je. Byla to ta podobizna, co mě k němu dovedla. No a stejně jako Pompus, Penninglock měl hroznou povahu. To taky pořád má. A ani dívky s ním nechtěli moc mluvit. No jedné noci po mnoha pohárech ječmeného piva se rozhodl a políbil strašlivou Fionu, nejošklivější dívku z McBeastlyho rodu.
Dneska se tomu už můžeme smát, ale tenkrát to byl hrozný rodinný skandál. Jen dál. Víš, McCloudovi a McBeastliovi se hádali už mnoho generací. Můj otec Zeman Pumpernickel Pedingloka vyhodil, takže ty si teď říkáš Omigoš, je to tak? Přesně, nechci mít se Skotkem nic společného, jejich jídlo je odporný a nesnáším každýho chlapa, co nosí sukni. Změnil jsem si jméno a přišel jsem sem, abych byl co nejdál od svý starý země. Založil jsem Ocity a stal se boháčem. Měl jsem skvělý život, dokud si přímo sem nepřestěhovala McCloudova rodina celý svůj hrad a to mi připomnělo moje vyhnanství. Myslel jsi, že začneš válku s Indiány, aby zničili hrad. Přesně tak. Chtěl jsem vidět McCloudovo panství v troskách. Myslím, že je to teď úplně všechno jasné. To možná ano. Náčelníku, je to jen rodinná záležitost. Rodina, nerodina, černý mrak se nestará, kdo to začal. Čest kmene nám velí, že jakmile jednou bitva začala, bojovníci musí vytrvat a bojovat do konce. Tak, dobře řečeno. Čest našeho rodu říká úplně to samé. Jděte se připravit na útok, milý náčelníku, a moji horalové budou jenom rádi, že vám můžou ukázat pořádnou skotskou pranici. Nemyslím, že je to příliš dobrý nápad. Jsem si jistý, že můžeme najít jiný způsob. Ano, ale jak? Znám způsob, jak můžeme mít bitku, aniž bychom válčili. Říká se tomu rugby, ne? Bylo to správné udělat z něj rozhodčího? Jen mi věř, on se na tuhle práci skvěle hodí. Pomoc! Vidíš? Co v té hře jde? Dívej se a pochopíš to, Luku. To by měla být penalta, co to tam ten rozhodčí dělá? Já bych řekl, že ta bitva trvá už dost dlouho, nemyslíte? Jestli se mnou bude náčelník souhlasit, tak vyhlásíme příměří. Souhlasím, ale jen v případě, že si to příští rok zopakuje. To není moc fér, že tady hrají jenom dvě družstva. Příští rok s námi musí hrát i rové. Bratranče Pedingloku, jsem na tebe velmi pyšný. Byla to drsná hra, ale ty si ji přijímal jako skutečný McCloud. Takže tě beru zpátky do rodiny. Pojď s námi teď do hradu na slavnostní specialitu. Lucky Luku, jako uznání za tvé velké služby naší rodině, ti tímto projevuji poctu McCloudu. Nosí s hrdostí. Ale... Přitomu ta sukně tak slušila. I'm a bold lonesome cowboy. Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2004.
Nová dobrodružství Luckyho Luka. Ten člověk v bílém klobouku sám jezdí pouští a štěstí ho nikdy neopouští. Má svého koně a svou pistoli a věřte mi nebo ne, i mouku v letu klidně zastřelí. Jeho kůň je jeho rodina. Náš další příběh právě začíná. Je to kovboj a je osamělý. Každý ho na západě zná. Hlavně, když Daltonovi chytit má. Každý ho na západě zná. Společenství zoufalců. Co pro mě máte? Chtěl bych něco uložit a vybrat. Tady tohle bude můj vklad a vzal bych si za to $50, milej pane. Tak tady máte, příteli. Minus daň za výměnu, 8,50 plus povinná pokladní taxa plus poměrné roční pojištění, takže to sečteme. A tak nám zbývá $10, milý pane, prosím. Ukradl jste mě, to je sprostej podvod. Vůbec ne, příteli, to je obchod. Zapomeňte na obchod, vraťte mi moje nugety. Tvoj. A budu potřebovat těch $30 za vklad. Ale k čertu jste moutý, zlodějský krkavče, přemenu všecky svoje obchody do kolíkový rokle. Zákazník má mít pravdu, ale kolíková rokle je pěkný kousek odtud po nepěkných cestách. Ta nepěkná cesta mě přivedla i do tohohle města. Tak je, milé. Dej hezky pracky nahoru, ty starý papriko, a dej sem zlato, nebo to do tebe napumpuju. Šerife, šerife, ty 4 lupiči, co ukradli moje zlato, jsou zrovna tamhle a utrácejí ho v našem salonu. A máš nějaký svědky, který by je usvědčili, veteráne? Sebe, jsou to fakt oni. Promiň, ale ty nemůžeš být svědek, veteráne, seš totiž jenom žalobce. No a to nestačí, nemůžu to stavět jenom na tvojí nespravedlnosti. Vy jste tu nespravedlivý, snejkojle. Toj. Za urážku úředního činitele během výkonu jeho úřední služby to bude $200 pokuta, nebo 3 noci ve vězení. Jsme úplně švorc, ale vůbec nám to nevadí, co chlapi? Dneska nám obchod jenom kvétl. Tak to teda jo, šéfe. Až tu skončíme, můžeš mi říkat miláčku. Blacknail, nejsi nic jinýho než misera a prašivej šakál. Rušení nočního klidu po 11. Takže to máme $100 a 2 další noci ve vězení, veteráne. To je. Jsou to olezlí slizký hadi, nafoukaný ničemové. Říkali jsme ti to, veteráne, zkusili jsme všechno. Blacknail kontroluje celý svoje území a nic mu kolem neproklouzne, kluci. Tvoj. Dokonce jsme si postavili obrněnej vůz, nejlepší způsob, jak včeví zlato. Ale nikdo si netroufá s ním jet, z obavy, že potká Moua a jeho bandu. Já znám někoho, kdo by si to troufnul. Tři hodiny. To bude ten 8:30. No. Zastavuje?
Divoký západe, tady mě máš. Příště vezmi lehátkový vůz, v tomhle mi vysychá pleť. Dokonce cestující, skutečný živý cestující, měl bych požádat o autogram. Nazdar, veteráne, už je to dlouho. Přijeď rychle, stop. Bídák B, bankéř, stop. Zloduch S je šerif, stop. Oplzlí prohnilí banditi od E jsou tu taky, přítel veterán. Asi tu máš potíže. Sladívka u telegrafu mě nedovolila používat ty jména. Tvůj státní cenzura. Banka v Kolíkové Rokli je odsud 60 mil a na cestě k ní číhá ten starý ničem a ta podlá krysa mou. Místní gangster. A navíc, tvůj, šerif je jenom loutka v blacknailových rukách. No, tak jsem si na tebe vzpomněl, Luku. Měl bys snad vědět, že nejsem žádný normální tažný kůň. Moje matka byla u vlády. Jsou tady jenom moje nugety. Ostatní čekají, jestli tam projedu. A jedem, starouši. Jenom klid, ty tam vzadu. Já předpokládám, že to nebylo na mě. He, mou, někdo sama si jede. Je čas dát se do práce. Au! Vždycky jsme používali stromy. Jestli chceš strom, tak si ho někde najdi, ty tupče. Ojaj, myslím, že to jsou banditi. Poj. My jsme tu výběrčí. Promiňte, pane, ale my neplatíme daně. To je dobře, tohle je přepadení. Přestaň už s tím bičem. A co čekáte vy, lupáci, střílejte! To stačí, jste banda tupců, přestaňte střílet! Necháme, ať si jedou. Projeli jsme to, Luku! Co to má být, my? Já jsem to projel. Oni to projeli! Tak, pánové, teď tam tudy můžeme klidně jezdit a smát se jim celou cestu až do banky. Počítej se mnou do příští jízdy, veteráne, tady jsou mý nugety. Příteli, obávám se, že tě budu muset opět zapřáhnout. Co by dobrosrdečný kůň neudělal pro kovboje? Když mě budou hledat, tak mě tu najdou. Ale co já udělám? Roztrhtím je, rozpráším, rozmetám je na kousky, vyhodím je do vzduchu, roztrhám na cáry, rozhoukám do čtyř světových stran. Rozvrátím všechny na milion a jeden kousek, až z nich nezbude nic, ani jeden kousíček. Tvoj! No tak, kovboji, není důvod vykloubit vydásně. Asi se děje něco nezvyklého. Co to bylo za hluk? Stalo se někomu něco? Smím otočit hlavu? Je tam někdo? Ne! Je nezničitelný, říkal jsem ti to, Luku. Tenhle vynález je nezničitelný. Tak zapřáhneme skokánka a pojedeme. Řekni, nehrál jsi dneska ráno s kapslíkama? Ten kovboj je ale vtipný. Vypadá to, že pracovní podmínky jsou čím dál tím těžší. Nezdá se vám, chlapi? Cože, to je všechno? Mou a jeho banda k nám přestali chodit do salonu od té doby, co nikoho nepřepadli.
Zlatokopové si neukládají své zlato do mého trezoru. Banditi nenavštěvují můj salon, já přijdu na mizinu. Ten obrněný vůz a ten kovboj, to bude moje smrt. Mám už jen 3 miliony. Ten kovboj je teď ve tvým salonu. Šerife! Co? Šerif? Co? Kde? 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 No jasně, zapomněl jsem, že já jsem šerif. $10 za limonádu. Mělo by se toto jmenovat Hotel Ritz. Kovboji, myslím, že si chtěl právě zaplatit. Ale, Snake Oil, už jsou to léta. Lucky Luke? Snake Oil. Lucky Luke? Snake Oil? Lucky Luke? Snake Oil. Pozor, už jsem jí znovu nabil. Ještě limonádu, prosím. Ta poslední mi nechutnala. No tak co? Musím vám říct, Blacknail, čekají nás asi problémy. Tak už se vyšvejkni, chlape. Z toho pilování mi prasknou nervy. Představ si, že ten kovboj, kterýho si chtěl, abych se zbavil, je sám Lucky Luke. Lucky Luke? Ano, on opravdu umí překročit svůj stín. O Lucky Lukeovi v naší smlouvě nebyla ani zmínka. Šerife, buď toho zavřete, anebo zapomeňte na vaši slevu na alkohol v salonu. Jestli mě pak ponesou břichem vzhůru, tak za to můžeš ty. Už jsem ti řekl, abys ten pilník zahodil a probouří to ve mně násilný sklony. Takhle to nemůže jít dál, Mou. Neukradli jsme nic už skoro celý týden. Bere nám chléb od úst. To je pravda, tenhle Lucky Luke pokazil všechny pracovní příležitosti. Můj bratranec pracuje v továrně v Seattlu a co se týká jeho, když jim začnou rušit pracovní místa a brát jim chléb od úst, tak jdou všichni do stávky. Nepůjdeme taky? Jak, stávka? Jak se to dělá? On mi říkal, že pak místo do práce vyrazejí do ulic do průvodu s velikejma transparentama. To jako fakt? A funguje to. Vždycky mi vypráví, jak jsou tyhle jejich odbory bohatý a mocný. Ale co jsou to odbory? Banda jako ta naše. Kromě toho, že místo, aby dřeli jako koně, chodí s transparentama. No tak dobře, kluci, ode dneška už nebudeme žádná banda, ale budeme odboráři. Fuj, a zítra se vydáme s další zásilkou, Luku. Měli bychom jít na chutě. Jo, tohle cestování člověka unavuje. Co pak je s tebou, miláčku? Jakmile zavřu oči, tak se mi zdá o tom zatraceném obrněném voze a navíc o Lucky Lukeovi. Pryč s obrněnými vozy! Pryč s obrněnými vozy! Pryč s obrněnými vozy! Říkáme ne! Zločinecké odbory jsou proti obrněným vozům! Tak jaký musí odstoupit! Pryč s obrněnými vozy! Co tohle nás znamená? Založili jsme vlastní odbory. Místní zločinci číslo 1. Jo, chcem si ubránit naše starý právo krást před útlakem toho kovboje. Pryč s obrněnými vozy. Nepodpoříme je, budou krást a nám se zvýší obrat. Pryč s Lucky Lukem! Pryč s Lucky Lukem! Pryč s Lucky Lukem! Tahle odborářská nemoc je nakažlivá. Je to pravda, od doby, co tu není zlato, nemám zákazníky. A navíc je Lucky Luke strašpitel. Místo, aby nepřátelé zabíjeli, jenom je odzbrojuje. Co se to tu děje? My podporujeme zločince! A ne jen nějaký pitomce! No tak jeď už! Ale skrz ně s tím neprojedeme a jiná cesta do banky není. Hurá! Oni to zvládli. Zastavili ten obrněný vůz. Moc!
Moc do rukou normálních lidí. Co to k sakru říkám? Takže už neprojedeme. Mé obutí je odporně sešlapané. Musíme prolomit tu jejich stávku a zlámat jim všechny kosti v těle. No tak, veteráne, to nic nevyřeší. Ale jestli je to tak, jak to je, tak jdeme do té stávky, tak? Ale on potřebuje okovat. Ale kováři jdou za chvíli demonstrovat. Nemyslíte, že je čas, abychom se všichni sešli u poradního stolu, Black Nailer? Kdo se je vítr sklízí bouři? Tohle znáš, kovboj? Prasata! Pan Black Nail by vám teď chtěl něco říct. Ne, přátelé, navrhuji, abychom přistoupili k jednání mezi oběma stranami, abychom se dostali z té slepé uličky problému, jež nás trápí. Nejdřív musíme mluvit s ředitelstvím. Co je to ředitelství? To je místo, odkud mají odbory svoje příkazy. No jo, takže ředitelství souhlasí. A zlatokopové říkají také ano. A drobní podnikatelé také. A jednat se bude takhle. Každá strana bude mít možnost vyslovit svůj názor. Black Nail je horší než ta blecha v mojí peřině. Vaše obrněné vozidlo je taky na nic. Ty stávko kazdy! Pod 23 navrhujeme, aby daňová sazba ze všech prostředků byla zohledněna v patřičných měřítkách ke všem rozličným ekonomickým subjektům. Bod 24. Požadujeme úpravu maloobchodní ceny limonády s okamžitou platností. Kdo tu s něčím nesouhlasí? Ale to je nepřijatelné, to je nespravedlivé, to je skandál. Má někdo něco proti? Prohlašuji podmínky za schválené. Jsem zralá prospat celý den v posteli. Počkejte ještě. Kdo mi teď zaplatí všechny ušlý zisky kvůli té stávce? To je pravda. Tak, pánové, chtějí svůj obrněný vůz? Dobře, já jim ho teda nechám. Uložím ho rovnou do prostředku salonu, a to dokonce bez jakékoliv přirážky. Dnes není můj dobrý den! Přátelé, jede rovnou do cesty vlaku v 8.32. Ale jen klid, nikdy nejde na čas. Tohle je včerejší. A co tahle lokomotiva? Potřebuješ pomoct? Fuj, než jsem se stal zlatokopem, přikládal jsem na lokomotivě, nech to na mě, synku.
práce, veteráne. Teď zpětný chod. Můžete zastavit. Vlak 832 tady nikdy nestaví. Utíkejte! Vypadá to pleknejle, že tě budu moct konečně uložit do cely ve vaší věznici. Aspoň na tak dlouho, abych se na tebe už nikdy nemusel podívat. Takže domluveno. Obrněné vozy přestaly být zdrojem sváru a obecní daně nahradily přepadávání na cestách. Bude to 10,50, Gringo. Stejně si myslím, že jsme to tenkrát měli jednodušší. A za Blacknailovy peníze se postavil domov pro staré zlatokopy. Tvoj! Ahoj, krasavče. Vypadáš dobře. Tvoje limonáda tady na tebe pořád čeká. Luku? Asi jsem měl z toho bláznivého města odjet dřív. Zajímalo by mě, jestli mi teď vynahradíš ty moje přesčasy. I'm a bold lonesome cowboy. Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2004.